Scientologie je náboženství, disponující metodami, které vám pomohou nalézt odpovědi na otázky života, vaší vlastní pravdu o životě a o vás. Pro mě je scientologie rakovina. Už jsem to řekla a s veškerou zodpovědností si zatím stojím. Jedním ze základních principů scientologie je, že každý člověk může zlepšit své životní podmínky do té míry, do jaké mu bude umožněno odhalit pravdu o něm samém. Netušil jsem, že se ocitám v soukolí, které mě semele, lidsky, fyzicky, finančně i morálně. Scientologický auditing je přesně stanovená činnost, pečlivě kodifikovaná prostřednictvím exaktních procedur, detailně popsaných v mnoha knihách a textech. Mám nepatrnou naději, že mé děti jednou pochopí, co je to scientologie, ale po tolika letech už jsou příliš pod jejich vlivem. Scientologie nabízí metody, jak zvýšit vaše schopnosti a dosáhnout plného potenciálu v životě, protože předmětem scientologie jste vy. Pomáhal jsem podvodníkovi v jeho podvodech, to je naprosto jasné. Pomáhal jsem panu Hubbardovi vymýt mozek velkému počtu lidí. Česká televize uvádí Scientologie, pravda o lži. Dnes je začátek školního roku. Těší mě, že vás mohu přivítat na tomto zahajovacím večeru summitu 2007 a ve zlatém věku poznání pro věčnost. David Miscavige, jednička světové scientologie. Bylo mu 27 let, když po smrti Rona Hubbarda v roce 1986 nastoupil na jeho místo. A toto je číslo jedna scientologické církve ve Francii, Alain Rosenberg. V pařížském justičním paláci začíná proces, v němž dvě bývalé adeptky scientologie obvinují toto náboženství z podvodu, jehož se dopustila organizovaná skupina. Scientologičtí vůdci jsou souzeni jakožto fyzické osoby a organizace zcela poprvé jako právnická osoba. Přítomny jsou špičky francouzské organizace, dokonce i tělesní strážci obklopující adepty, které si scientologie pozvala jako svědky ke své obhajobě. Vy se domníváte, že myšlenky Rona Hubbarda jsou pravdivé? Samozřejmě, jinak bych tu nebyl. Jste scientolog už 34 let, jste šťastný? Zcela a bez výhrad, jsem nesmírně šťastný. Můj život by ani nemohl být šťastnější. Ze srdce přeji všem Francouzům, aby prožívali stejný život. Hubbard nám poskytl nástroj v podobě obrovského poznání, které nám umožňuje, abychom my sami objevili, čím, jakožto duchovní bytosti, jsme. Jsme hnutí, které v poslední době stále sílí. Každý týden je nás víc. Máme například řešení, jak bojovat s drogami. No a to se pochopitelně nelíbí těm, kteří profitují z neštěstí druhých. Děkuji. Prosím. Díky, Edvino. Není to poprvé, co se scientologie ocitá před soudem. Její představitelé byli už čtyřikrát odsouzeni, dvakrát pro podvod, jednou pro nezákonné přechovávání osobních údajů bývalých členů a jednou pro neúmyslné zabití. Ještě nikdy ale zde nebyla scientologie souzena jakožto právnická osoba. Co je při tomto procesu v sázce? Chtěli bychom dosáhnout zrušení scientologie ve Francii, nebo alespoň této organizace. Myslím, že by to mohlo vyvolat efekt laviny. Nesmíme totiž zapomínat, že procesy proti scientologii neprobíhají jen ve Francii, ale také ve Spojených státech. Existují lidé, kteří žalovali za mučení, nezákonné zbavení svobody a podobně. A ani ve Francii to tímto procesem nekončí. O scientologii bylo v médiích řečeno všechno a zároveň nic. Proces se odehrál v médiích. My říkáme, že se jedná o kacířský proces. Je to hon na čarodějnice. Už několik týdnů vás žádáme o rozhovor, ale vy odmítáte nás přijmout. Poskytla byste nám takový rozhovor? Ano, jmenuji se Agnes Bronová a jsem mluvčí, stejně jako paní Gunnordová. Tak dobře, domluvíme si schůzku, dám vám na sebe kontakt a vy mi zavoláte? Navzdory opakovaným žádostem nás ale žádný mluvčí scientologů nekontaktuje.
Tento proces je jeden z mnoha, které se v následujících letech odehrají. Myslím, že se scientologové obávají, aby při něm nedošlo k překročení další etapy v odhalování metod této nebezpečné sekty. Aby neposkytl soudcům příležitost sankcionovat strukturu, celou organizaci jakožto právnickou osobu. Pakliže se podobné sankce navrší, začne se v určité chvíli zcela vážně uvažovat o zákazu scientologie ve Francii. Po třítýdenním jednání požádal prokurátor Francouzské republiky soudce trestního tribunálu o rozpuštění organizace, která si říká Scientologická církev. Verdikt bude vynesen na konci října. Lafayette Ron Hubbard, zakladatel Scientologické církve. Jeho ostatky spočívají v mauzoleu uprostřed pouště v Novém Mexiku. Veškeré jeho spisy a nahrávky byly pohřbeny s ním. V tomto posmrtném příbytku, který měl být podle jeho přání viditelný pro mimozemšťany, čeká na své znovuzrození. Co je ale vlastně ona Scientologická církev, kterou v roce 1950 založil? Když to člověk vidí, musí se nutně ptát, co to je, kde jsme? Být v kostele scientologů je zkušenost. Scientologové mají svůj kostel, kde se scházíme na nedělní službu nebo kde studujeme. Odehrávají se tu nejrůznější akce. Nedělní služba, svatby, křtiny. Vítejte. Je možné dospět prostřednictvím scientologie k Bohu? Zajisté. Scientolog si už od začátku uvědomuje povahu tohoto světa. Chápe, že není spontánním výsledkem nějaké vědecké formule, ale že tu musel existovat nějaký stvořitel. Rovněž tak vnímá svou vlastní spoluúčast. Připouští se, že je to náboženství, protože nelze s jistotou dokázat pravý opak. Roger Gonnet býval vedoucím pracovníkem scientologické pobočky v Lyonu. V organizaci strávil 25 let. Skutečnost je taková, že se jedná o pseudopsychologii, o patamedicínu. O tom není nejmenších pochyb. Není to nic náboženského. Ovšem scientologové tvrdí, ano, je to náboženství. Ve skutečnosti, ale kdyby se pokusili srovnat scientologii s nějakým náboženstvím, nikdy by nenalezli ani jediný styčný bod. Dalo by se říci, že scientologie je náboženstvím náboženství. My z církve věříme, že všichni lidé jakékoliv rasy, barvy nebo vyznání byli stvořeni se stejnými právy. Že studium mysli a léčení myslí zapříčiněných nemocí by nemělo být odděleno od náboženství, nebo že by se nemělo přehlížet, že je prováděno v nenáboženských oborech. A že žádná jiná instance menší než Bůh nemá moc zrušit nebo přehlížet tato práva, ať už otevřeně nebo skrytě. Volání po transcendentnu. Volání po jediném a absolutním Bohu zdálo by se. Zároveň si ale můžeme povšimnout, že tento Bůh není nijak definován žádným způsobem. A že se tudíž jedná o široký záběr, umožňující svévolně jedním rázem pobrat všechna náboženství, ať už zjevná nebo ne, zavedená, veškeré odnože víry, všechny církve a nejrůznější skupiny do jedné velké sítě. Hovořil bych o síti a nikoli o přijetí do jakéhosi ráje, o velké scientologické síti. Lafayette Ronald Hubbard se narodil 13. března 1911 v Tildenu ve státě Nebraska. Domníval jsem se, že verze jeho životopisu, tak jak ji předkládá církev, je pravdivá. Anglický novinář Russell Miller napsal kritickou biografii Rona Hubbarda. Přineslo mu to řadu nepříjemností. Scientologové ho dokonce obvinili ze zločinu. Jakmile jsem začal ověřovat pravdivost faktů, zjistil jsem, že se jedná o propletenec lží. V červnu 1932 uspořádal první z několika výprav do vzdálených a primitivních zemí.
Stejně tak nebyl žádným velkým badatelem. Vedl jednu výpravu do Karibiku, ale ta skončila naprostým fiaskem. Do Karibiku se nikdy ani nedostal. A tak to šlo dál a dál. A tak se poručík Ron Hubbard stal kapitánem válečné lodi operující v Atlantiku a v Tichém oceánu. Za své služby v boji byl vyznamenán nejvyššími medailemi. Jeho údajně hrdinské válečné činy jsou jen nestoudný vtip. Mám dopis ministerstva obrany, v němž jsou vyjmenovány medaile, které dostal. Obyčejné medaile, kterými byl automaticky vyznamenán každý voják bojující ve druhé světové válce. Žádné jiné nedostal, na rozdíl od tvrzení církve. Ve svém středu ho přivítal prestižní klub badatelů. Jehož členové jsou přijímáni výhradně na vyzvání. Pod vlajkou klubu pak stanul v čele dalších tří výprav. Žádné z tvrzení, která o něm šíří církev, není pravdivé. V akademických archivech nenajdeme ani zmínku o skvělých diplomech, které Lafayette Ron Hubbard získal. To vše je součástí výmyslu církve, majících za cíl udělat z něj výjimečnou bytost. Nic z toho ale není pravda. Jsou to jen a jen lži. Ron Hubbard také psal a vystřídal přitom všechny možné žánry. Od science fiction po romantické příběhy. Hubbard byl úspěšným autorem science fiction. To byla jeho práce, kterou si dobře vydělával na živobytí. A pak najednou časopis, pro který psal, oznámil, že otiskne sérii článků o Dianetice, nové vědě věnující se duševnímu zdraví. Ta se objevila jen tak, z ničeho nic. A mně se navzdory velké snaze nikdy nepodařilo vypátrat, odkud se vzala. Určitě to byla ale nějaká směs černé magie, okultismu, šamanismu, východních věr, která vyprodukovala tuto takzvanou filozofii, která, pokud si přečtete Dianetiku, a já se ptám, kolik lidí četlo, já jsem ji ale skutečně přečetl, je naprostá a absolutní nejapnost. Tato kniha obsahuje objev reaktivní mysli, skrytého zdroje nočních můr a iracionálního strachu, rozmrzelosti a nejistoty. První kniha o tomto tématu samozřejmě nepojednává o scientologii, nýbrž o dianetice prostřednictvím mysli. Zkrátka dobře je jasné, že máme co dočinění s mužem nepochybně brilantním, velice, velice vyšinutým, patologickým. Dokáže okouzlit a podmanit si, zejména když pronáší matoucí projevy, které vám znemožňují dobrat se skutečného smyslu jeho slov. Jsem scientolog. Jsem scientoložka. Jsem hrdý, že jsem scientolog. Dává mi to naději, že na světě může dojít ke změnám, i kdyby se týkaly jen jediné osoby. Některé druhy zla musí ve společnosti přestat působit a my za to přebíráme zodpovědnost. Představujeme ti naše skvělé mesiášské krédo. My zachráníme svět. Umožníme ti být sám sebou. Už nebudeš odcizený, závislý na otci, na matce, na tom, co říká dědeček, kněz, instituce nebo její šéfové. Dochází tady k projektivnímu zvratu, který prostě a jednoduše vede k paranoje, kde existují hodní a zlí, pochopitelně s tím, že kat se stane zachráncem. A tento systém je představován jako norma. K prvnímu setkání se scientologií dochází zpravidla na ulici během náborových kampaní, jako je třeba tato, odehrávající se před pařížským obchodním domem. Scientologové oslovují kolem jdoucí, aby jim prodali díla Rona Hubbarda nebo nabídli test osobnosti. Docela neškodný úvod. Právě to se stalo Didierovi v roce 2007. Před třemi lety jsem se na náměstí Place de Terne zúčastnil pokusu s E-metrem. Oni tomu říkají E-metr. Držíte dva válce, položí vám dvě, tři otázky, vy hovoříte o tématu, který vás zajímá, a oni pomocí ručičky na přístroji stanoví vaše emoce.
Udělal jste to ze zvědavosti? Jedině. Takže jste udal i svou adresu? Ano, dal jsem jim svou adresu a koupil jsem si knihu. Celý pyšný jsem si přinesl domů knihu o dianetice od Rona Hubbarda, aniž bych ještě ve své naivitě tušil, že jde o scientologii. Po tomto prvním kontaktu zavalila scientologická církev 52-letého Didiera, který pracuje jako asistent výtvarníka filmových dekorací, horou dopisů. Trvalo to 2 roky a pak se pod tíhou žádostí rozhodl udělat rázný krok a navštívit scientologický kostel v Paříži. Právě v té době jsme se s ním setkali. Souhlasil, abychom ho při jeho dalších krocích sledovali. Pravidelně nám pak bude podávat informace o své iniciační cestě, o které jen on sám rozhodne, jestli bude pokračovat. Bylo to 6. dubna, tedy včera. Ocitl jsem se před docela sympatickou budovou ve čtvrti Batignol. Je to pěkná čtvrť a stejně pěkného uvítání se mi dostalo i od recepční. Didier vstupuje do centra celebrit, určeného pro lidi z uměleckého prostředí. 7. dubna 2009, první den se scientologií. Byly tam 2 velice příjemné a milé ženy, kterým jsem položil několik otázek, jen tak, jak mě napadly. Jak dlouho to setkání trvalo? Ta 2 setkání trvala dohromady asi 3 hodiny. Odcházel jsem odtamtud v 7:30 večer. Dali vám udělat test osobnosti? Odnesl jsem si domů dotazník. Skládá se ze 200 navzájem se překrývajících otázek, které mají pomoci stanovit v uvozovkách terapii, která by byla nejvhodnější, aby mi pomohla pochopit můj problém. Tedy pokud nějaký mám. Ptali se vás na vaše příjmy, na vaše zaměstnání? Ne. Na vaše... Zaměstnání, ano. A na příjmy? Ne. Na váš osobní majetek? Ne. Ani náznakem. Vypadá to velmi upřímně. Lidé, se kterými jsem mluvila, tam šli spíš v zájmu rozvoje osobnosti, protože scientologie vám v zásadě nabízí metody, které by vám měly pomoci zlepšit se jak v oblasti komunikace, tak co se týče profesní výkonnosti. A zpočátku tam lidé chodí právě kvůli tomu. A obvykle ze začátku tyto metody skutečně fungují. Dostaví se zlepšení, nabídnou vám, abyste pokračoval a právě v té chvíli se do toho začínáte zamotávat. Dnes je poměrně obtížné říci nějakému obyčejnému člověku, scientologie je tu proto a proto děláme tohle a tohle. On si totiž neuvědomuje, že může sám k něčemu dospět. Nemyslí si, že by se mohl mít lépe. Domnívá se, že se nic nemůže změnit. Tomu musíme ukázat my. Alenu Stofenovi, který dnes vyučuje hře na klavír, bylo v roce 1985 24. Právě odjel z rodné Belgie, aby vyučoval na škole rytmiky v Paříži, kde většina profesorů byli scientologové. Právě jejich prostřednictvím se dostal do kontaktu s organizací. A tak jsem přišel na to místo do Rue Legendre v 17. pařížském obvodu, přímo uprostřed sympatické čtvrti Batignol. Stoupal jsem po schodišti a všude visely fotografie světových hvězd, které se hlásí ke scientologii. John Travolta, Priscilla Presleyová, Tom Cruise a další hvězdy jsou výkladní skříní scientologie. Tito slavní adepti urychlují svůj vzestup v organizaci pomocí vydatných finančních injekcí. Uprostřed těch fotek jsem uviděl Chika Koryu. Hned jsem se zaradoval, byl to tak trochu můj vzor. Hned jsem se tam cítil víc jako doma. A tak tam chodím už 2 týdny každé ráno od 9:30 do 12. Věnujeme se tam cvičením. Jde o takzvané dvojice, tedy ještě s další osobou. Jsou to praktická cvičení, velice zajímavá. Mám velmi příjemný pocit. Já jsem si totiž nikdy moc nevěřil, zejména když jsem vstoupil na jeviště, mýval jsem obrovskou trému. A teď cítím, že jsem se toho z velké části zbavil. Tom
Takže já, Alain Stoffen, aspirující na uměleckou kariéru, který se v hloubi duše cítím umělcem, jsem tady v očích těch lidí někým důležitým. Poprvé zažívám něco takového. Říkají, pro nás jsi moc důležitý. A navíc jako umělec sehraješ ve společnosti svou roli. 24. dubna 2009, 18. den se scientologií. Přijali mě skvěle. A čím déle jsem tam chodil, tím vřelejší bylo přijetí, protože viděli, že na jejich kurzy pravidelně docházím. Chodil jsem tam každý den a včera mě čekalo obzvlášť srdečné přijetí. Jak se máš, to je ale překvapení a tak dále a tak dále. Máte už výsledek testu osobnosti? Testu schopností. Tak ten mi udělali hned na začátku, druhý den, kdy jsem 4 hodiny diskutoval s velice příjemnou mladou ženou, která mi sdělila následující. Z testu vyplývá, že jsem nestálý a rozptýlený. Pravý opak šťastného člověka, dokonce dost deprimovaný. Pokud jde o sebevědomí, jsem sotva průměrný. Nejsem agresivní, ale je to na hranici. Jsem krajně nezodpovědný. Podle mého názoru jsem ideální subjekt pro scientologickou terapii. To, že se lidé chytí na scientologii, začíná podle mého právě testem osobnosti. Lidé si řeknou, někdo se o mě zajímá, dává mi přesnou definici toho, co jsem, tedy údajně, a navíc mi ještě navrhuje řešení, tak proč to neskusit? Když jsou ostatní poplašení, zůstáváte vy poměrně klidní? Máte sklon zveličovat oprávněné stížnosti? Máte někdy pocit, že příliš mluvíte? Zdravíte lidi s vřelým nadšením? Ten test osobnosti jsem také dělala. A když ho zanalyzovali a já jsem viděla výsledky, tak ty negativní křivky odpovídaly tomu, co mi v životě dělalo trochu potíže. Louise, povoláním informatička, se trvala u scientologů 12 let. Do církve vstoupila v roce 1990, když jí bylo 36 let. Tvrdili mi, že věci, které mi vadí, je možné velice snadno vyřešit a tak jsem si řekla nakonec, proč to neskusit. Byla jsem velmi otevřená, když jsem tam přišla. Tyhle testy jsou jeden velký podvod. Jsou určené k tomu, aby vás srazili na kolena. Jinými slovy, aby vás ukázali v daleko horším stavu, než ve skutečnosti jste. Obraz, který vám o vás předloží, je mnohem horší, než jací jste doopravdy. Pozoruhodné ale je, že tihle scientologové vám s drzostí sobě vlastní předloží tenhle obraz, jako kdyby se jednalo o skutečnost. V mnoha případech se jim podaří lidi přesvědčit, že se nacházejí v naprosto strašlivém stavu a že tudíž nutně potřebují scientologii. 15. května 2009, 39. den se scientologií. Lidé jsou velice sympatičtí, neustále se vás snaží okouzlit. Někteří vám lichotí, jiní kladou otázky a pak jsou tam ještě takoví, kteří se snaží všechno urychlit. Nestrácej čas, otázky jsou skvělá věc, ale přečti si raději tuhle knihu. Dají se dělat ještě jiné věci a pak uvidíš, jak se tvá inteligence změní, zvýší se a postupně se dopracuješ té nejvyšší inteligence. Na každé další úrovni dianetiky zvyšujete svou inteligenci a zvyšujete své IQ. Dnes byl podle mě den, kdy jsem se měl rozhodnout. Zajímají tě naše kurzy? Chceš v nich pokračovat? Není venku někdo, kdo se tě snaží zpomalit, kdo tě kritizuje, kdo kritizuje scientologii, kdo ti zkrátka hází klacky pod nohy? Odpověděl jsem jim naprosto jasně. Zajímá mě to, ale pochopitelně mám určité otázky a na ty potřebuji dostat odpověď. Jakmile totiž položíte otázku, obrátí vaši pozornost k něčemu jinému, nějaké další knize, CDčku nebo DVDčku. Přímo neodpoví nikdy. Řekl jsem supervizorovi, já chci, abys mi odpověděl ty, abys mi řekl, co si o tom skutečně myslíš. A on na to, jdeš na to příliš rychle.
Pro ně je scientologie exaktní věda daná jednou provždy, což znamená, že už nemůže nikam pokročit, nijak se zlepšit. Knihy jsou napsané a tím je všechno dáno. Dílo Rona Hubbarda představuje na 5000 spisů a 3000 nahraných přednášek. Když čtete Rona Hubbarda, on to samozřejmě představuje jako něco exaktního, spočívajícího v množství seriózních studií, jenže nikdy neuvádí žádné zdroje. Takže vy nikdy nevíte, co jsou ty zmiňované studie zač, kdo je jejich autorem, čeho se týkali. Prostě vás jen tak bombarduje pravdami, aniž by udal jakýkoliv zdroj. Bytost je bytost, duch, který může existovat bez těla. To je objev scientologie. Kdo se dá na scientologii, nikdy to neudělá sám od sebe. Prostě se chytí do jejich sítí, protože oni skutečně tkají jakousi pavučinu a pak se snaží zjistit, které věci se vás dotýkají nejvíc. Já jsem v žádné tísnivé situaci nebyl, museli se soustředit na něco jiného a to na mou snahu neustále se zdokonalovat umělecky. Jakmile se dotknou slabého místa, začnou ho využívat k tomu, aby vás znejistili a pomalu vás dostali do pozice zranitelnosti. K dosažení tohoto cíle disponuje scientologie širokou paletou cvičení. Vstaň. Například toto. Děkuji. Posaď se na tu židli. Děkuji. Hlasitěji, musíte na ten popelník křičet. Vynucujete si pozornost křikem. Vstaň. Hubbard se inspiruje metodami komportamentální psychologie, která se zrodila v 50. letech. Její součástí je psychický výcvik používaný CIA a techniky rozvoje osobnosti, které byly v té době v amerických podnicích v módě. Příkazy se musí udělovat tak, aby v tom byl jasněji znát záměr. Tenhle váš způsob dávat příkazy vypadá nepřirozeně. Musíte zdůraznit záměr. Prosím. Vstaň. Neustále opakování nakonec způsobí, že bariéry padnou. Posaď se na tu židli. Děkuji. Víc křičte a větší důraz. Úkolem je naučit dotyčnou osobu kontrolovat a vést ostatní. Posaď se na tu židli. Děkuji. Konečný záměr je ovšem závažnější. Ne nadarmo se toto cvičení jmenuje vyšší trénink přesvědčování. Právě o to tu totiž jde. A teď pozor. Podejte mi ruku. Děkuji. Podejte mi ruku. Děkuji. Podejte mi ruku. Děkuji. Toto cvičení může trvat několik minut, ale také několik hodin. Má přivést adepta k bezvýhradné poslušnosti plnění příkazů osoby, kterou má proti sobě. Je to učení podřízenosti. Bude to trvat dlouho? Může to trvat určitou dobu, dokud se nedosáhne cíle tohoto procesu. Tak znovu, podejte mi ruku. Děkuji. Podejte mi ruku. Děkuji. Podejte mi ruku. Děkuji. Podejte mi ruku. Děkuji. Poté čeká adepta kontrola ze strany auditora, který pomocí emetru ověří, jestli sezení proběhlo dobře. Emetr je ve skutečnosti obyčejný elektronický měřící přístroj, který Hubbard zadaptoval. Scientologové tvrdí, že pomocí tohoto přístroje měří duševní stav, úzkost a malou odolnost adeptů. Tato operace se nazývá auditing. Auditing spočívá v kladení specifických otázek, které mají odpovídající osobě vyřešit životní aspekty, které ji sužují. Tuto činnost vykonává auditor, termín označující osobu, která naslouchá. Stejnou otázku vám mohou klást celé dlouhé hodiny. Dokud se nebude ručička chvět, budou se vás ptát stále dál. Takže po nějaké době, když už jsem z toho byla unavená, jsem řekla ano, možná. A jak na vás těmi otázkami stále dotírají,
Přijde chvíle, kdy začnete mluvit. Řeknete, už to mám, našla jsem správnou odpověď a uleví se vám. Ale to jenom proto, že už to skončilo. V tom je ten trik. Potom to podepíšete. Jdete za examinátorem, abyste se dozvěděla, jestli procedura proběhla v pořádku, jestli se vaše ručička stále chvěje. A jelikož se vám ulevilo, ručička se pochopitelně ještě chvěje. Pak se ale vrátíte domů a je vám zle, protože si uvědomíte, že se nestalo vlastně vůbec nic. 5. června, 60. den se scientologií. Na kurzech se kolem mě pořád točí, starají se o mě, a to dokonce i když tam zrovna nejsem. Pravidelně mi telefonují, aby zjistili, jestli mám čas jít třeba do divadla nebo na nějaké jiné představení, případně zúčastnit se semináře. Já se naštěstí držím stranou a říkám možná. Nikdy neříkám jistě, že přijdu, vždycky říkám možná. Jinak nevyhnutelně přijde vykořenění. Budu se muset s někým rozloučit. Jinými slovy, buď se rozloučím s nimi, anebo se svými přáteli, se svými blízkými, se kterými mám schůzku, nebo s nimi mám jít na večeři, protože oni jsou všudy přítomní. Je to past. Stále si ještě myslíte, že se můžete vrátit zpátky? Ano, myslím, ale zdá se mi, že mé city mě stále ještě činí zranitelným. Žijeme ve světě, který se potýká s epidemií užívání drog a jiných závislostí. Drogy každý rok zabíjejí desítky tisíc lidí, zapříčinují kriminalitu. Má dcera se vdávala velmi mladá a když jí bylo 18,5, ovdověla. Manžel zemřel při automobilové nehodě a ona propadla drogám. Maria Pia Gardiniová, bohatá italská filmová producentka, se stala adeptkou scientologie z lásky k dceři Frederice. Na radu jedné přítelkyně podstoupila Frederika detoxikační kůru ve scientologickém detoxikačním středisku zvaném Narconon. Zde pracují scientologové z celého světa a aktivně podporují program prevence a rehabilitace drogově závislých. Má dcera se skutečně chtěla zbavit drogové závislosti a také se jí to podařilo. Jenže Narconon jsou dveře do světa scientologie. Ona k ním vstoupila? Jistěže. V Narkononu se studují knihy Rona Hubbarda. Ale já jsem o scientologii nic nevěděla, nikdy jsem o ní neslyšela. Ale protože se dcera zbavila drog, důvěřovala jsem jim. Jednou večer mi zavolala a povídá, poslyš, mami, musím ti něco říct. Já už s tebou nemůžu ani mluvit, ani se s tebou vídat. A proč pak to? Podivila jsem se. No ty jsi proti scientologii, říkáš, že je to moc drahé, na to ona. Ne, já se s tebou musím přestat stýkat. Povídám, to je zvláštní. Když chtějí peníze, tak to jsou tu hned. Poslyš, Federico, povídám, co mám udělat, abych se s tebou mohla vídat a mluvit s tebou? A tak to zajdi do římské pobočky scientologické církve a uvidíš. Tak jsem tam skutečně šla. Vzpomínám si, že byla sobota. Všichni byli nesmírně milí, bylo to prostě to, čemu Američané říkají love bombing. Lákali vás? Scientologové mají své sociální a antidrogové programy. Do antidrogové politiky a do řešení sociálních problémů investují velké peníze. Nicméně doktrína církve se nijak nezměnila a jsou v ní stále pevně zakotveny zásady platné pro sektu. Lidé jsou neustále odcizováni, nabádáni k tomu, aby přerušili veškeré styky s rodinami a do písmene se řídili klasickými scientologickými přesvědčovacími metodami. Vrať se ke chvíli, kdy ses dozvěděla o otcově smrti. Nejsem na to připravená. Můžeme dělat něco jiného. Vrať se ke chvíli, kdy ses dozvěděla o otcově smrti.
No a tehdy mě dostali, protože mi v té době zemřel otec. Auditorka byla velice milá. Přiměla mě, abych začala mluvit o otcově smrti. Stále se k tomu vracet. Dala jsem se do pláče, prošla jsem si všemi emocemi a na konci mi bylo dobře. Mohla jsem o otcově smrti mluvit klidně. Řekla jsem si, hele, ono to vlastně funguje. Zaplatila jsem, bylo to něco přes 6 000 eur. A tak jsem v tom pokračovala. Dělalo mi to dobře, jenže teprve později, když jsem na to vzpomínala, mě napadlo, vždyť ona to vlastně byla psychologická sezení. Kdybych šla k dobrému psychologovi, výsledek by byl stejný. Člověk věřil v nesmrtelný život mnohem déle, než v to, že je zvíře. V to, že je zvíře, uvěřil teprve ve chvíli, kdy uviděl prvního psychologa. Devatenáctého června 2009, 74. den se scientologií. Teď už odpovídám stále lépe a stále rychleji, s tím, jak se kolem mě skupina semkla a podporuje mě do toho. No a dnes jsem ukončil jedno sezení věnované hlavně dianetice. To je vlastně to nejsložitější. Už mám knihu skoro dočtenou. Jsem tady. To všechno už jsem přečetl, zbývá mi ještě tohle. Musím odpovídat zcela přesně tak, jak to chtějí. Nemá cenu se snažit vkládat do odpovědi něco svého. Právě to nechtějí. Chtějí, abychom byli přesvědčeni o pravdivosti všeho, co nás učí. Pokud pochybuji, nemohu postupovat, nemohu přejít k další kapitole. Tady máme tabulku, která byla publikována. Postupuje z dola nahoru. Čte se z dola nahoru a je tu dokonce i elastické přízemí. Někteří lidé jsou v přízemí více než jiní. Existuje obrovské množství kurzů. Kdybych vám ukázal to, čemu říkají tabulka, bridge, tedy most k naprosté svobodě, to jsou skoro 200 různých etap. Já jsem jich zdolal asi tak 60 nebo 70. Řekli mi, poslyš, musíš pokračovat. Jde ti to tak dobře, kup si svůj bridge a přejdeš na vyšší úroveň. Bridge, to je most? Ano, ano, most. Přejdeš na vyšší úroveň. Já jsem se vyšplhala až nahoru, až nakonec. Prošla jsem je všechny, tam i zpátky. Různé úrovně jsou etapy, které musí každý adept překročit, aby dosáhl poslední úrovně, kterou Ron Hubbard označuje jako naprostou svobodu. V té době jsem prodala své filmové společnosti a vstoupila do americké Sea Org. To všechno, abyste se mohla vrátit k dceři? Ano, abych ji mohla následovat. Její dcera totiž podepsala smlouvu se Sea Org, námořní organizací, kterou založil Ron Hubbard na památku svého předešlého života, v němž byl kapitánem galeony. Sea Org je polovojenská organizace, mající dnes svou základnu na luxusní lodi Free Winds, která obvykle křižuje Karibské moře. Každý adept, toužící dosáhnout vrcholu scientologie, musí projít touto plavoucí univerzitou. Sea Org má své pobočky v Belgii, Anglii, Spojených státech a v Dánsku. Je to elita scientologie a já jsem si řekla, jestli se jednoho dne rozhodnu více angažovat, chtěla bych jít právě tam. Milén, zaměstnané v leteckém průmyslu a matce dvou dětí, bylo 30 let, když po rozvodu vstoupila do scientologické církve. Zůstala tam 22 let. Vyprávěla jsem o tomto svém rozhodnutí jednomu z členů Sea Org a ten mi řekl, musíš podepsat smlouvu, jsi připravená.
A tak jsem si řekla, proč ne. Nemá cenu vyčkávat, když jsem připravená. Ta skupina se mi líbí, zamlouvají se mi její cíle, vyčistit planetu, zbavit ji zločinců a válek a tak dále. Opravdu jste tomu věřila? Jistě. Nikdo mě k ničemu nenutil. A tak mi přinesli smlouvu. Přečetla jsem si ji. Je to smlouva podobná těm, které se podepisují se zaměstnanci. Podepsala jsem a bylo to. Smlouva s organizací Sea Org je morální smlouva, kterou ale pochopitelně podepisujete na papíře, čímž se zavazujete setrvat ve scientologické církvi nebo pro ní pracovat 1 miliardu let. Pak se dozvíte, že mezi dvěma životy budete mít právo na dovolenou v délce 21 let. Milén na svých cestách mezi Dánskem, Spojenými státy a Anglií zatáhla do scientologického dobrodružství i své dva syny. Co se týče mých dětí, dělala jsem věci, na které rozhodně nejsem pyšná. A to výhradně, pokud jde o nedostatečnou péči. Myslím, že jsem je zanedbávala. Ovšem musím říct, že pokud jde o mou práci auditorky či supervizorky, to bylo docela jiné. Vždy jsem měla naopak pocit, že dělám správnou věc. Jistě, byla jsem matka, ale měla jsem ještě mnohem důležitější úlohu. Byla jsem především auditorka. Především supervizorka kurzů, protože rodina je přece jen méně důležitá než planeta. Když zjistí, že svět potřebuje změnu, stanou se scientology, nebo jsou schopni se jimi stát. 5. července 2009, 90. den se scientologií. Jak tak neustále čtu a ukládám si v hlavě jednotlivé kapitoly, poznatky z Dianetiky, občas mám dojem, že jsem přece jen dost nakažený. Jsem tím přesvědčováním trochu unavený. Jsou skutečně chvíle, kdy jsem dost zmatený. A tak se potřebuju setkat s vámi, vymanit se z toho. Prostě mi to umožňuje vystrčit tak trochu hlavu nad hladinu a rozeznat ta úskalí, u mě roztroušená, tedy tak, abyste je neviděli. Jsou to jen takové střípky, po kterých šlapete, ale hned si to neuvědomíte. No a teď po 3 měsících začínám vidět, začínám si uvědomovat, všímat si některých věcí, které mě šokují. St. Hill Manor v jižní Anglii je jednou z významných základen Sea Orgu. Těsně po vzniku scientologické církve si tam Hubbard koupil velký dům nazývaný St. Hill. Od té doby se k němu přistavilo mnoho dalších budov. Pokud jste někdo zvenčí, nejste vítán. Kdybych tam šel například já, nedovolili by mě překročit práh, protože mé jméno figuruje na seznamu jejich nepřátel. Ale pro potenciální nové členy je St. Hill něco jako pupek světa. Právě tam byla také Milén v roce 1993 vyhlášená nejlepší auditorkou planety, vyslána i se svými dětmi. A tam byla také spečetěna moje budoucnost. Tam jsem se stala auditorkou a děti tam začaly chodit do školy. A tím to také pro ně všechno skutečně začalo. Protože zatímco až dosud se jich to týkalo jen okrajově, protože jsem v církvi byla já, teď je ta věc zcela pohltila, protože se dostali přesně do stejné organizace, měli jakýsi jim uspůsobený organigram. Jedná se totiž o organizaci mladistvých. Mají svého vedoucího, důstojníka etiky, supervizora kurzu, náboráře, zkrátka je to jakási mini-organizace. Ovšem, a la Ron Hubbard. Já jsem se domnívala, že je to moc dobře, byla jsem spokojená, že se z mých dětí stali skuteční scientologové. Všechny děti chtěly chodit do tohoto orgu, protože to pro ně byla prestižní záležitost. Ostatně, když mý chlapci v orgu pracovali, já sama jsem je oslovovala pane.
A to jim bylo 15 let. Byli totiž ve vyšším organigramu než já. Takže jsem je nemohla oslovovat jménem. Byla jsem na ně velice pyšná, protože se těšili velké úctě. 25. července 2009, 110. den se scientologií. Mám několik diplomů, například jak překonat zvraty v životě. To následovalo po dianetice. No a pak další, to jsou kurzy základů sebeanalýzy. A další etapa bude co? Další etapou bude purifikace. Ta trvá 3 týdny. Může to být o něco víc nebo míň, ale pro dospělou osobu je třeba počítat se 3 týdny. Vysvětlili vám, v čem to spočívá? Spočívá to v návštěvách sauny. Poté, co jste si vzali určitou dávku vitamínů. A jak se k těm vitamínům dostanete? Navrhli mi, abych si je obstaral sám. Dali mi seznam vitamínů, které jsem si mohl koupit v jakékoliv lékárně. Ale velice brzy mi pak řekli, poznamenej si tohle telefonní číslo. Je to číslo do Anglie, kde si teď objednávám vitamíny, za které zaplatím přibližně 150 eur. A kolik vás to až dosud stálo celkem? Pak jsem zaplatil dalších 1000 eur, zbývá ještě 450 eur, takže dohromady 2000 eur. Probíhá tahle purifikace pod lékařský dohledem? Ano, navštívil jsem lékaře scientologa v 18. pařížském obvodu. Neudělal mi EKG, nevzal mi krev ani nic jiného. Bylo to velice povrchní. Podle formuláře, který ten lékař vyplnil, netrpím žádným onemocněním srdce, anémií, zažívacími obtížemi, problémy s ledvinami a dalšími neduhy. Tuto diagnózu stanovil na základě velmi zběžného vyšetření, takže mám tak trochu strach, že se pouštím do něčeho neznámého. Vůbec nevím, o co se jedná. Tohle mě skutečně znepokojuje. Purifikační program otevírá cestu k duchovnímu pokroku. Osvobozuje jedince od škodlivých účinků drog a toxinů, jedů z minulosti, pesticidů. Ty vyloučíte pocením a budete se cítit mnohem čilejší. Sauna je pro scientologii nesmírně zajímavá procedura, protože se dobře prodává. Lidem se namluví, že jsou před spaní chemickými produkty, toxiny a podobně, které je třeba vyloučit pocením a užíváním obrovských dávek vitamínů. Za několik dní dostává Didier z Anglie balíček s výše zmíněnými vitamíny. Všechno, čemu je tělo vystaveno, co vstřebává, jako například nečistoty z ovzduší, drogy, alkohol, to všechno je třeba vyloučit pocením a užíváním vitamínů jakožto doplňků stravy. Očišťujeme své tělo, čímž podle nich zároveň očišťujeme svou duši. Všechny vitamíny pocházejí z Clearwateru, velkého amerického scientologického centra, kde se vyrábějí v laboratoři vedené scientologii. Mezi těmito vitamíny je i niacin, jinými slovy vitamin B3. Je to antioxidant, jehož normální dávka pro dospělého na den je stanovena na 14 mg. Maximální tolerovaná dávka pak činí 35 mg denně. Ovšem podle purifikačního programu, který dostal Didier, se užívané dávky budou pohybovat mezi 100 až 5000 mg denně. Spolknu niacin, pak běhám. 20-25 minut. Pomalým klusem běžíme směrem ke čtvrti Batignol. Probíhá chemická reakce. Ve skutečnosti to má nastartovat správné pocení v sauně. Pak jdeme do sauny. Teplota vystoupá na 68, pak na 90 stupňů. Jsme tam prakticky bez přestávky 2 hodiny. Současně s tím jsem spolikal asi 15 různých pilulek. V sauně jsem vydržel dokonce něco přes 2 hodiny,
K obrovské radosti supervizorky, která se divila, že se u mě nedostavují obvyklé reakce. Protože normálně bych měl zrudnout a škrábat se. Takže hned na zítří se má dávka niacinu zvyšuje. No a jak se cítíte teď po té první seanci? Sauna sama o sobě mi udělala dobře. Jsem zdravě unavený. Poslední čtvrt hodinu v sauně mi ale nebylo zrovna nejlíp. Přece jen mi trochu zčervenaly tváře. Máte v úmyslu v tom pokračovat? Mám v úmyslu pokračovat, určitě. Ale chci vědět, co mi může niacin způsobit. Mám dojem, že je dost nebezpečný. Není tak neškodný, jak by se mohlo zdát. Protože chce být lépe informován o možných rizicích, rozhoduje se Didier navštívit svou ošetřující lékařku. Mohla bych se případně informovat u jednoho kolegy, pokud by bylo třeba, ale no tohle... Balíček vážil celkem 4 kila. Tak, co pak to tu máme? Tohle jsou Bčka. Docela mě to děsí, protože tu jsou i nějaké komplexy vitaminů s Bčkem. No, poslyšte, rozhodnutí je na vás, ale mně se to zdá trochu přehnané. Říkat vám, že vám to vyčistí organismus, snad jedině v případě, když to někdo denně přehání s drogami nebo s alkoholem. Pak je třeba pomáhat je eliminovat, ale když člověk jí a pije normálně, tělo odpad stačí eliminovat samo. Takže pro mě je to podivné. V hlavě se nám může nastřádat plno věcí, to ano. Ale tělo velmi rychle vyloučí vše zbytečné. A to spontánně. V každém případě bych vám teď doporučila odběr krve a pak ještě jeden kontrolní za 10 či 20 dní, abychom zjistili, jak fungují ledviny. Protože při nadměrném užívání některých vitaminů mohou ledviny trochu trpět. Jsem zaražená především dvěma vitamíny. Tím prvním je niacin. A pak také vitamin A. Oba se mají užívat v dávkách, které vysoko převyšují běžnou normu. Niacin je vazodilatant, vyvolává rudnutí a svědění. Může to skončit až nevolností. Má rovněž za následek zažívací potíže a může být příčinou vzniku žaludečních či dvanácterníkových vředů. Tyto vitamíny v dávkách, v jakých se vyskytují v tabletách a dohromady v lahvičkách, nemohou být ve Francii považované za doplněk stravy, jsou to léky. Musí projít obvyklými procedurami, které předcházejí uvedení léků na trh. Jedná se o posouzení kladných účinků a také všech rizik a o povolení prodeje, které vydává francouzský úřad pro bezpečnost zdravotnických produktů, což se v tomto případě nestalo. Ve scientologii vás učí, že všechno, co s procedurou přijde, s touto procedurou také zmizí. Takhle uvažují. Vše, co přijde s Purifem, s purifikací odejde. Hovoří dokonce i o rakovině kůže, která se objeví a pak zase zmizí. A tak dále. Očekávají, že se budou dít skutečně mimořádné věci. Po etapě purifikace odjíždí Alain Stoffen na své scientologické pouti do Kodaně, kde se nachází Evropské centrum scientologické církve. Slibovali mi snový život a já na ten snový život uvěřil. Když jsem přijel do Kodaně, byl jsem šťastný. Vznášel jsem se jako na obláčku. Když jsem po 5 týdnech odjížděl, byl jsem zlomený člověk. Po mém příjezdu mě totiž podrobili auditingům, těm pravým a drsným scientologickým technikám. Netušil jsem, že se ocitám v soukolí, které mě semele, lidsky, fyzicky, finančně i morálně. Teď poslouchej, mám toho dost. Už nechci. Rozumím.
Vrať se na začátek a projdi všechno znovu. Zaznamenej každou informaci, na kterou si vzpomeneš. V té době jsem ještě nevěděl, že tyto auditingy nejsou nic jiného než nástroje, jak vás rozložit. Vyrvat z vás všechno, co je ve vás nejintimnějšího. Uvodím tě, jestli s tím vším okamžitě nepřestaneme. Rozumím, ale musíme to projít. Vrať se na začátek a projdi to. Zaznamenej každou informaci, na kterou si vzpomeneš. A pomaloučku mě přesvědčovali, že kýžené výsledky se nedostavují a že to se mnou nefunguje, protože nemám čisté svědomí. Najednou jsem se cítil strašně sám. Zmocnila se mě úzkost, která mě zcela pohltila, protože jsem se domníval, že všem se to daří, jen mně ne. Začal jsem si říkat, ten problém je ve mně. A tím to všechno začalo. Moje sezení byla vyčerpána. Řekli mi, podíváme se ještě jednou na váš případ, protože je tu něco, co nefunguje. Za dva dny mi sdělili, že přišli na to, proč to nefunguje. A teď, že už bude všechno v pořádku. Je třeba prodloužit pobyt, takže si mám zaplatit ještě několik hodin. Vytáhl jsem tedy dalších 1000 eur a noční můra pokračovala. Takže celkem jsem za 5 týdnů zaplatil víc než 8 000 eur. No a pak se stalo, že už jsem prostě neměl peníze. Nemohl jsem si už platit hotel, a tak mě ubytovali u jednoho scientologa, který mi nabídl provizorní lůžko v salonu, kde už přespávalo mnoho scientologů, kterým se přihodilo totéž, co mě. Neměl jsem peníze ani na stravu a i proto našli řešení. Chodil jsem do jakési kantýny, kde za nepatrnou cenu poskytovali jídlo bezdomovcům. Těžce jsem to snášel, ztratil jsem pocit bezpečí a mým jediným útočištěm se stala skupina. Od té doby jsem se do skupiny skutečně uzavřel a vnější svět v mých očích začal představovat nebezpečí. Když hovoříte se současnými či bývalými scientology, vždy vyprávějí o chvíli, která se někdy dostavila velice brzy, kdy si uvědomili šílenství, patologický ráz, zvrácenost skupinového fungování, jehož se stali součástí. Ovšem zároveň nesmíme ztrácet ze zřetele fakt, že byli zcela odříznuti od primární skupiny, k níž náleželi, tedy od rodiny i od sekundární skupiny, od kolegů a přátel. Zůstala jim pouze a jenom scientologická skupina. Neměl jsem peníze, nemohl jsem odjet. A tak přišli s návrhem. Řekli mi, zcela výjimečně ti otevřeme úvěr. Dokončíš zdejší pobyt a zaplatíš nám později. Ovšem přibývaly stále další a další hodiny, zdálo se mi to jako věčnost. A pak najednou prohlásili dost. Už nemáš nárok na žádný auditing. Řekli jsme, že ti poskytneme úvěr, ale že půjde jen o 2 nebo 3 hodiny. Ovšem, teď už nám dlužíš za 20 hodin. Tvůj dluh z scientologické církvi činí 18 000 eur. Namítl jsem, to je přece trojnásobek běžné ceny. Nějak mi zapomněli říct, jaké jsou podmínky této výjimečné nabídky, že se jedná také o výjimečný tarif, a to trojnásobný. Když mi předložili tu slavnou fakturu, prohlásili, už víme, proč tvé auditingy od začátku nefungují, protože to se stává, když auditovaná osoba skrývá nějaký zločin. No a oni skutečně ten můj skrytý zločin objevili. Tím zločinem bylo, že jsem u nich měl dluh. Je tu most. A pokud chcete přejít odsud tam, kam se chcete dostat, půjdete po mostě. A vzhledem k tomu, že dříve či později přijdete do styku s organizací a uvědomíte si to, lze říci, že etika je strážník, který řídí dopravu. Ve scientologii nesmíte říct, že se necítíte dobře, protože když řeknete, že se necítíte dobře,
Osoba, která to vyslechne, musí napsat zprávu. Tuto zprávu pak předloží etice a etika váš případ prozkoumá. Etika jsou oficiální pravidla chování scientologie. Jedná se o systém dohledu nad adepty a jejich udávání. Etičtí komisaři jsou pověřeni zajistit, aby byla zachovávána pravidla organizace a udělují tresty. Jednou jsem byla na jakémsi kurzu. Něco jsem četla a byl tam překlep. Nedávalo to smysl. No a dostala jsem se před etického komisaře, protože jsem nesouhlasila s Ronem Hubbardem. Někdy jsem musela překrucovat své myšlenky, abych s ním byla zajedno, protože nikdo nemá právo s ním nesouhlasit. Pokud něčemu nerozumím, znamená to, že mám problém s etikou. Určitě jsem se dopustila nějakého přestupku, který nebyl odhalen. Pak ovšem následují dlouhé dny strávené v kanceláři etického komisaře. Byl mi vyměřen trest, nesměla jsem jíst s ostatními. Konala se nějaká slavnost, ale já jsem se jí nesměla zúčastnit. Ve scientologii se hovoří o komunikaci, ale ve skutečnosti se jedná o antikomunikaci. Musíte totiž neustále podávat výkony. Tím pádem vám nezbývá žádný čas. Začíná se ráno kolem 9 a končí večer v 11. Když nejsou v pořádku statistiky, může to trvat až do 2 hodin do noci. Nemáte čas přemýšlet, nemáte čas nic dělat. Hlavní je nemyslet. V jazyce scientologie měří statistiky výkon, jehož každý jedinec, skupina nebo organizace v práci dosahují. Pakliže je výkon nepostačující, následuje trest. Jsou-li statistiky vysoké, nikdo na tebe nemůže. Jsi-li dostatečně mazaný, nebudeš potrestán. Musíš hodně vytvořit, udržovat si vysokou úroveň produkce. O jaké tresty se jednalo? RPF. To je nejhorší trest. Co je to? Rehabilitační jednotka. Začíná se brzy ráno, v 6 hodin. Ti lidé pracují manuálně, vykonávají ty nejtěžší práce, například ve stavebnictví. V poledne mají půlhodinovou přestávku, kdy se nají toho, co zbylo po zaměstnancích. Skutečně živí se zbytky. Spát chodí kolem půlnoci, v 1:30, někdy třeba i v 1. Spí na matraci přímo na zemi. V Americe, jak na Floridě, tak v Kalifornii, jsou přitom takovýhle šváby a oni spí přímo na zemi. V Clearwateru byly také tyto tresty? Jistě, že RPF je v Clearwateru, RPF je v Kodani, ale nejhorší je v Kalifornii, v Hemetu. Je to uprostřed pouště. Když uděláš něco nepatřičného, existuje takový kůl, takhle vysoký, zaražený do země, viníka k němu přivážou provazem a musí běhat dokola, kolem toho kůlu. To jste viděla na vlastní oči? Viděla jsem to. Když jsem se rozhodla odejít z Kodaně, byla jsem přidělena k pracím pod zemí. Tam jsem se setkala s lidmi, kteří se vůbec nemili, byli až neuvěřitelně zanedbaní. Pochopitelně na sobě měli uniformu Sea Orgu, ale v jejich chování už bylo pramálo lidského. Ztratili veškerou důstojnost. Psali na mě udavačské dopisy a jednoho dne následkem nějakého interního pochybení se mi dostal do ruky takzvaný etický záznam. Což je vlastně spis, který si o vás organizace interně vede. Osobní spis s důvěrnými poznámkami, k němuž nemá dotyčná osoba přístup. To, co následuje, je program, jak zacházet s Alénem Stofenem. Seďte blízko dveří pro případ, že by chtěl odejít.
Jakákoliv chyba může práci s ním zcela zničit. Řekněte mu, že je to jeho poslední šance chovat se tak, jak se chová scientolog. V každém případě mu dejte podepsat zřeknutí se z bezpečnostních důvodů. V důsledku této zprávy byl Alan Stoffen prohlášen za PTS, tedy potenciální zdroj potíží pro scientologii. Když jsem ten spis otevřel, odhalil jsem zároveň skrytou část ledovce. Uvědomil jsem si, že všechno, co se stalo, veškerá manipulace, veškeré zastrašovací manévry, prostě všechno, co se během těch let přihodilo, bylo do nejmenších detailů naprogramováno. Existuje tam skupinový tlak. Jedinci ve skupině jsou vystaveni totálnímu teroru, projevujícímu se neustálým dohledem, udáváním, scháněním informací, výhruškami. Takže strach je tam, jak bych to řekl, fyzicky odůvodněný. Nejedná se o pouhou úzkost či vyfantazírovaný strach. To ovšem neznamená, že nepřicházejí i chvíle absolutního štěstí. Ovšem za cenu ztráty identity a subjektivity. 2. srpna 2009. 118. den se scientologií. Dnes večer jsem unavený. Už několik dní si dávám stranou většinu vitaminů, které mi dávají, protože je špatně trávím, mám průjmy a zvracím. A navíc jsem ještě v noci špatně spal. Dávky niacinu ale respektuji, protože niacin se musí brát před nimi. Každé ráno před běháním. Včera se stalo, že se malé Sofii, její teprve 15, udělalo špatně v sauně. Zůstala tam příliš dlouho, přestože jsem jí říkal, aby šla pod sprchu. Zavolal jsem supervizora. Přišel a ze sauny ji vynesl. Žádal mě, abych o tom nikomu neříkal. Dívka právě něčím prochází a je důležité o tom pomlčet, aby se jí podařilo to překonat a dostat se z toho. Co to znamená? To znamená, že ze sebe něco vypuzuje. Nějaký šok z minulosti. Jed? Já vlastně ani pořádně nevím. U mě se to tak nějak střídá. Jsou chvíle, kdy jsem nakloněn tomu věřit, protože oni jsou tak strašně přesvědčiví, že člověka láká uvěřit tomu, čemu věří oni. Ale pak si řeknu, vždyť to celé je jen řada absurdností. No a ta dívenka, taková drobná blondýnka, dnes reagovala naprosto ohromujícím způsobem. Byla rudá od hlavy až k patě, ale pro ní to bylo něco senzačního, nádherného. Ano, pálí mě to. To jsem se ale musela pořádně opalovat jako dítě. A teď jde všechno ven. To je úžasné. Jde o to udržovat adepty neustále v tomto stavu. Ve stavu naprosté důvěry ve slova Rona Hubbarda. Odvrácenou tvář scientologie jsem odhalila v Kodani. Jakožto člen Sea Orgu jsem měla takzvané čtvrteční večery, porady základny. Byly určeny jen pro členy Sea Orgu. A poslouchali jsme tam projevy Rona Hubbarda, které se ale velice lišily od těch, které lidé obvykle slýchají o lepším světě a tak dále. Bylo to něco víc. Patřili jsme k elitě. A tak jsme slyšeli věci mnohem drsnější vůči zbytku světa. A mě jednoho dne napadlo, že právě takhle asi kdysi ohlupovali příslušníky Hitlerjugend. A ve chvíli, kdy jsem si to uvědomila, mi došlo, že je nejvyšší čas odejít. Záměr opustit církev je vždy spojen s nějakou velmi osobní pohnutkou. Přijde chvíle, kdy se člověku najednou rozsvítí v hlavě a on si řekne, to už je příliš, to není možné, tohle neudělám, nebo tohle už dál nesnesu. St. Hill pohár pro Milén jednoho dne přetekl a ona učinila závažné rozhodnutí. Zpracovávali mě, naléhali na mě tak dlouho, až mě přesvědčili, že mou úlohou je být auditorkou. A pak jsem si jednoho dne řekla,
Odejdu. S tolika věcmi nesouhlasím, mám toho už dost. Rozhodla jsem se, že musím odejít co nejdřív. O dva dny později jsem si ráno vzala uniformu a kabelku a šla na snídani. Muselo to vypadat, že jdu pracovat. Pak jsem se vrátila a schovala se v noclehárně. Počkala jsem, až budou všichni pryč, a pak, když autobusy odjeli, odešla jsem tak, jak jsem byla. Milén naskočila do prvního vlaku. Nechtěla riskovat tím, že by dala vědět dětem, které byly už dospělé a neměly v úmyslu od scientologů odejít. Měla právě tak dost peněz, aby se mohla vrátit do Francie. Hodlala se uchýlit k matce na předměstí Paříže. V Portsmouthu nastoupila na trajekt. Nastoupila jsem na loď a cítila jsem se tak nádherně. Stála jsem na zádi, pozorovala moře, vzdalující se břehy Anglie a měla jsem pocit, že mi ze srdce spadl obrovský kámen. Nechtěla jsem, aby někdo věděl, kde jsem. Navíc jsem jim dlužila hodně peněz a já žádné peníze neměla. Dlužila jste jim? Měla jsem hodně tréninků a hodně auditingů. Pokaždé, když jsem absolvovala nějaký kurz nebo auditing, jsem podepisovala stvrzenku, na níž byla cena služby, kterou jsem si kupovala. A poznámku, že v případě, že dotyčná osoba poruší smlouvu, bude muset zaplatit pohledávku v plné výši. 9. srpna 2009, 125. den se scientologií. To, co tady před sebou vidíte na tom podnosu, je denní dávka určená pro mladou, sotva 30letou ženu, která se mnou chodila do sauny. Tohle spolikala včera. Vitamin A a taky vitamin D. Vitamin A má teratogenní účinky. To znamená, že může způsobit deformace plodu. To je všeobecně známé. Podle francouzského zákona je nutno na jeho účinky vždy upozornit v případě eventuálního těhotenství, kdy je jeho užívání kontraindikováno. Purifikaci podstupuji prakticky jen s mladistvými, kterým ještě není ani 16 let. Připadá mi skandální je 21 dní trápit, nutit až do krve se potit a přitom polikat množství toho všeho, protože ty děti to po skončení kurzu skutečně spolikají. Tyhle děti přesvědčili jednak jejich rodiče a také se ocitli v jakési síti podrobenosti. Dělá se všechno proto, aby neměli na práci nic jiného než scientologii. Mají se vyvíjet na kurzech scientologie, bavit prostřednictvím scientologie, různých divadelních představení nebo koncertů, a pak přijde chvíle, kdy už nebudou moci uniknout. Jedině postoupit o stupínek výš v hierarchii scientologické církve. Protože jedinou ctižádostí těchto mladých lidí je stát se jednoho dne členy štábu, to je scientologický personál. Lidé, kteří zajišťují fungování scientologie, žádná vládnoucí třída. Jediná cesta, která by mohla člověku pomoci, je naučit ho dělat něco pro člověka. To je mé řešení. V tomto smyslu jsem vždy pracoval. Tímto směrem jsem se ubíral. A stalo se to skutečností. Funguje to. Pokoušet se aplikovat tato slova Rona Hubbarda může vést v lepším případě ke zklamání, v horším k tragédii. Matka pracovala jako sekretářka u soudu, ale především byla scientoložka. Vždycky jsem je znal jako scientoložku. Byli jsme rozvedeni a když jsem jednou večer přivedl děti, oznámila mi to. Byla velice pyšná. Zdálo se, že získala sebevědomí. Že si přisvojila techniky komunikace, které jí dodávaly sebevědomí.
Jednoho dne jste se dozvěděl, že matka spáchala sebevraždu. Jak se to stalo? Vzpomínám si, že to bylo ve středu. Toho dne jsem navíc ztratil i přítelkyni. Pak za mnou přišel otec a oznámil mi to. Vůbec jsem tomu nerozuměl. Dokonce jsem si ani na moment nedokázal představit, že by to mohlo být kvůli scientologii. Na scientologii jsme ani nepomysleli. Teprve večer, když jsme šli k ní domů a děti tam hledali nějaký dopis. Byli přesvědčené, že to nepochopitelné gesto se musí nějak vysvětlit. A tak hledali dopis. Ale žádný nenašli. Za to bylo v bytě plno Rona Hubbarda. Propagandistické letáky, skříně plné knih a časopisů o scientologii. Dost nás to překvapilo. A pak tam byly dokumenty. Desítky dokumentů, obzvlášť těch psaných její rukou. V sobotu ráno jsem se dozvěděla, jaké jsou ceny úrovní od. Dala jsem si za úkol prodat co nejdřív byt. Díky penězům za něj si budu moci koupit úroveň auditorské akademie až do od 7. Daniel mi poradil, abych investovala do bytu, který budu moci za nějaký čas výhodně prodat a za získané peníze postupovat po mostě. Navzdory všemu, co jsem pochopila, se nelepším. Pokud jde o scientologii, nejsem spokojená, protože nemám žaludek ani odvahu chodit na kurzy. A ten večer jsme také našli faktury, výpisy z účtů. A to bylo obrovské překvapení. Hlavně jsme ale odhalili původ její bolesti. Víc než bolest jako takovou. Byly to problémy spojené se scientologií. Jinými slovy, fakt, že si uložila určité cíle a postupně si uvědomovala, že jich nedosáhne. A pak tu byly finanční problémy, celá řada finančních problémů. Byt, který vlastnila a o kterém si všichni mysleli, že ho koupila za hotové ze zděděných peněz, si vlastně pořídila na úvěr. A to na dost vysoký úvěr. Protože velkou část dědictví utratila za scientologii. Umožnilo jí to koupit si kurzy až do roku 2008, a tenkrát byl rok 2006. Šlo tedy o velké částky peněz, tak 200 000 eur v průběhu 10 let, které strávila u scientologů. Je mi 18, nemám už mámu a zdá se mi, že jsem ji vlastně ani nikdy neznal. A proti mně stojí obrovská mezinárodní organizace složená ze žraloků připravených bojovat, aby uhájili svou čest. To není závidění hodná situace. Je mi teprve 18, ale mohlo by mi být i míň, na tom nezáleží. A mám dojem, že jsem v jediném okamžiku překročil práh dospělosti. Tvá matka spáchala sebevraždu. Tohle, myslím, stačilo. Za tu sebevraždu může scientologie. Bez ní by nepropadla všem těm iluzím, které ji postupně přivedly k zoufalství. Nestalo by se to, kdyby jí Bůh ví co nenamluvili. Kdyby nebyla scientoložka, měla bych ještě dnes mámu. To je jisté. Já jen chci, aby se to všichni dozvěděli a aby to zabránilo dalším lidem se k ním dávat. Má dcera onemocnila. Řekla mi, poslyš mami, prodělávám teď kůry, protože mám AIDS. Odešla z narkononu jako HIV pozitivní. A 18. listopadu zemřela. Zemřela ve víře, ve scientologii. Poslední, co mi řekla, bylo, že chce scientologický pohřeb. Slíbila jsem jí to, trvala na tom, abych jí to slíbila. Musela jsem se toho zhostit já sama, protože jediný takzvaný scientologický kaplan jsem byla já, jakožto auditorka. Byli tam všichni ti scientologové, prostě hrůza.
A pak jsem se vrátila do vily, kde dcera žila s mou matkou. Měla jsem jedinou touhu zůstat tam a ani se nehnout. Jednoho dne se ale ozval zvonek u dveří. Přišla služebná a říká: Madame, jsou tam nějací dva ve scientologických uniformách. Hned spustili: Musíš se vrátit, přiletěli jsme schválně kvůli tomu z Ameriky, abychom tě auditovali, abychom auditovali tvou bolest. Odpověděla jsem, že už nechci, že potřebuji jen klid. Vzpomínám si, že jsem jim vystavila šek na přibližně 10 000 eur. Abyste se jich zbavila? Abych se jich zbavila, protože se v domě usadili a vůbec se neměli k odchodu. Co jsem měla dělat? Zavolat policii? Tak jsem nakonec řekla: dobře, tak já poletím do Ameriky, abych celou tu situaci vyjasnila, protože takhle už dál opravdu nemůžu. Přiletěla jsem do Ameriky. Do Fort Harrison jsem přišla v 8 ráno a oni mi řekli: dole na tebe čeká kapitán. Tak jsem šla dolů a začalo peklo. Vzali mi pas a kabelku a zavřeli dveře. Ten člověk, jmenoval se David, dobře si pamatuju jeho jméno, mě uhodil. Sebrali mi všechny peníze, které jen mohli, do posledního šeku. $960 000, moje poslední peníze se takhle rozplynuly. Přinutili vás vystavit šek na všechny peníze? 3 šeky. Aby vás nechali odejít? Nakonec jsem řekla, že už žádné peníze nemám. Nebyla to pravda, ale neměla jsem už šeky. 25. srpna 2009, 141. den se scientologií. Jsem prakticky na konci své purifikace a ti mý malí koučové nestrácejí čas. Horlivě mě přesvědčují, abych pokračoval ve svém vývoji dalším studiem dianetiky. Momentálně na mě silně tlačí, abych se stal auditorem. Já ovšem vím, že auditorské kurzy a všechen potřebný materiál stojí tak 22 000 až 23 000 eur. A zdá se, že Didier je dobrý klient. Dostal totiž na kurzy a na materiál slevu ve výši 37,5%. Jedná se především o proslulý e-metr, který stojí 4380 eur. Celkem, pokud si auditorské kurzy koupí, utratí Didier během 5 měsíců 25 000 eur. Když jsem za sebou definitivně zavřel dveře scientologie, došlo mi, že mě očividně podvedli. Poslal jsem jim tedy dopis, ve kterém jsem je vyzval, aby mi vrátili veškeré peníze. Jinak na ně podám žalobu. Vzhledem k tomu, že to odmítli, podal jsem na scientologickou církev žalobu. Kolik vás to stálo? 15 let u scientologů mě stálo 45 000 eur. Dohromady jsem za scientologii utratila více než 300 000 eur. V prosinci 1996, kdy jsem ještě pokračovala ve výcviku, jsem už dlužila $1,692,000. Dohromady jsem u nich nechala $1,840,000. Na scientologii nevydělávám ani vindru. Své výzkumy platím z vlastní kapsy a nikdy jsem nedostal nic zpátky. Systém je pozoruhodně mazaný, co se týče manipulace s lidmi. Protože po každé etapě následuje zákonitě další. Jde o dokonale propracovaný proces, opírající se o velice přesné instrukce ze Spojených států, za co žádat ten a ten paušál, ale že je tak jako tak třeba získat určitou sumu a tak podobně.
Právě v tomhle je systém přímo ďábelský a úžasně účinný. Chci tím říct, že teď už prakticky přepnul na automatického pilota. Existují pochopitelně nejvyšší představitelé, kteří sídlí ve Spojených státech a mají pod palcem veškerou činnost. Další vedoucí pracovníci také shromažďují peníze a starají se, aby byl jejich tok určitým způsobem nasměrován, přičemž kam, to vědí jen oni sami. Ale na nižších stupních organizace nacházíme jakýsi scientologický lumpenproletariát. Všechno už funguje samo. 27. října 2009 vynesl pařížský trestní soud rozsudek v procesu vedeném dvěma bývalými adepty scientologie ve věci podvodu, jehož se dopustila organizovaná skupina. Scientologická církev nebyla ani zakázána, ani rozpuštěná. Ale poprvé byla jakožto právnická osoba odsouzena k pokutě ve výši 600 tisíc eur. Pro scientologii je to varování. Chceme tím říct, nespouštíme z vás oči. Pokud budete i nadále používat stejné metody, nestihnou vás už jen vysoké pokuty. V takovém případě budeme zvažovat možnost zákazu církve. Pracovníci církve jakožto fyzické osoby byli odsouzeni k podmíněným trestům a k pokutám v rozmezí 5 až 20 tisíc eur. Tresty byly relativně nízké, protože soudci vzali v úvahu dlouhou dobu, která od trestných činů uplynula, došlo k nim v roce 98, a také tvrzení scientologů, že jejich metody se mezi tím změnily. Všichni obvinění se odvolali. Scientologická církev může, a soud to výslovně potvrdil, provozovat i nadále svou činnost. Knihkupectví, které prodává její knihy, může i nadále pokračovat v činnosti. Soud znovu vyzdvihl větší transparentnost a vyzval ke zvýšené bdělosti, pokud jde o komunikaci a jasné vysvětlení, co to scientologická církev je, což se podle mě v posledních letech děje. To je vše, co jsem k tomu chtěl poznamenat. Scientologická církev tvrdí, že se její metody změnily. Didier je ale živým důkazem toho, že ne. Při poslední návštěvě scientologického kostela mu bylo naléhavě doporučeno, aby v co nejkratší době uhradil 22 tisíc eur za auditorské kurzy. Aniž bych ji o to požádal, přišla ke mně ta osoba, nechci ji jmenovat, a zpracovávala mě, abych zaplatil těch 22 tisíc eur za auditorské kurzy a materiály. Začíná to být vážné. Jsou schopni za mnou příští týden přijet třeba na natáčení, odvést mě do banky a zase mě dopravit zpátky. Ona mě totiž dokonce požádala, abych jí vystavil šek už dnes večer. Chtěla, abych hned večer zavolal svému bankéři a abych jí pak dal vědět, jak to dopadlo. Dodala, že se nemusím bát, že nikdy nechodí spát před jednou hodinou v noci. Každopádně uvažuju o tom, že toho dnes nechám. Ovšem jsem si jistý, že to nebude lehké. Milén už neudržuje se scientologií žádné styky, stejně tak jako se svými dětmi. Mí synové jsou dospělí, dali přednost v uvozovkách scientologii před vlastní matkou. Prostě je to tak. Jednoho dne jí zavolal syn. Řekl mi, nevím, jestli si to uvědomuješ, ale to je naposledy, co s tebou můžu mluvit. Slyšela jsem ta slova dobře, ale nemohla jsem je pochopit. A pak mi to najednou došlo. Takže už nikdy? A on na to ano, a právě proto musíš něco udělat, protože jinak je to už navždy. Neplakala jsem, jen jsem chvíli nemohla promluvit. Jako kdybych nedokázala vstřebat myšlenku, že se s nimi už nikdy neschledám. Je to už víc než 10 let.
Tehdy jim bylo 20, dnes je jim 30. Nevím ani, kde bydlí. Mám nejasný pocit, že asi v Londýně, protože jsou občas v kontaktu s otcem, který žije v Jihoafrické republice. Ale jejich adresu nemám. Bývalí scientologové, se kterými jsem hovořil, mě velmi překvapili. Všichni to byli inteligentní, slušní lidé. To, jak popisovali svou zkušenost, bylo chvílemi až neuvěřitelné. Poslouchal jsem je a ptal jsem se, ale jak jste to mohli udělat? A oni se na mě jen tak podívali a řekli, já nevím. Ke scientologům jsem se dala v 36 letech. Odešla jsem, když mi bylo 48. Dnes je mi 55. Samozřejmě jsem začala znovu, ale mám pocit, že jsem svůj život neprožila. Všechna ta minulá léta, ten ztracený čas, už mi nikdo nevrátí. Proč odmítáte hovořit na kameru s odkrytou tváří? Abych chránila rodinu. Má rodina si hodně vytrpěla, nebylo snadné se zase najít, když jsem odešla od scientologů. Nevrátila jsem se hned k rodině, bylo mi zatěžko dívat se na sebe pozitivně. Jako kdybych zradila samu sebe. Jak bych si mohla věřit, když jsem se tak strašlivě spletla? Právě s tím je nejtěžší se smířit. Zkušenosti ukazují, že adept vždy odchází sám od sebe, na základě svého příběhu, a že je naprosto zásadní, aby svou zkušenost se sektou přijal jako součást svého vlastního života. Je to jeho zkušenost, nejen něco, co na něj hodili, co mu vnutili. Nesmí být vymazána ani mechanicky přistřena nějakému vnějšímu pronásledovateli. Často se ale bohužel setkáváme s tím, že rodiny či různé organizace mají tendenci říkat, fajn, je z toho venku, teď už je všechno v pořádku, jenže ono není. Když se někdo topí a vy ho vytáhnete, může klidně ještě umřít na břehu. Má dcera je mrtvá, já jsem přišla o miliony. Teď pracuji v jedné asociaci starající se o lidi, kteří chtějí vystoupit ze scientologické církve, nebo o rodiny, které mají v církvi syny, dcery, manžele a tak podobně, a které potřebují pomoc. Tohle teď dělám a budu dělat, dokud budu živa. Radši by mě měli rychle zabít, jestli chtějí, abych s tím přestala, protože já nepřestanu. Uspořádat si nový život není možné. Odešel jsem odtamtud s děsivým pocitem, že už to nejsem já, že už se ve své hlavě necítím doma. Uvědomil jsem si, že jsem 15 let života dospělého muže postavil na lžích. Beze zbytku jsem propadl scientologii. Už jsem nebyl Alan Stoffen, nýbrž jen nějaký scientologický klon. Po odchodu z církve ve mně každá myšlenka vyvolávala doslova hrůzu. Jakmile jsem o něčem začal přemýšlet, okamžitě to vyvolalo scientologický reflex, který jsem v sobě nesnášel. Protože to bylo něco špinavého. Cítil jsem se znásilněný, zrazený. Prosinec 2009. Didier odešel bez větších potíží, přestože se ho mnohokrát pokoušeli zlákat zpátky. Dokonce mu nabídli, aby vstoupil do Sea Orgu a jako zvláštní privilegium dostal doživotní přihlášku do scientologické církve, pokud zaplatí $5,000. S odstupem času vypráví, jaké poučení si vzal z těch 7 měsíců strávených v lůně scientologické církve. Všechno je postaveno především na citové stránce. Na tom, co nejvíc dokáže přitáhnout člověka v době, kdy se obecně ztrácejí hodnoty.
Ti lidé, jakožto jednotlivci, nejsou nebezpeční, nejsou špatní ani zlí. Jen jim vymyla mozky jedna církev. Jakási chobotnice, která je pozřela a zničila. Je to struktura a oni tuto scientologickou strukturu bezpodmínečně potřebují k tomu, aby přežili. Byl bych moc rád, kdyby si jednoho dne uvědomili, že svět je něco docela jiného, než ona uzavřená nádoba scientologie. A že chce-li člověk svět poznat, musí se mu otevřít a ne se uzavírat někde v odloučení. Mně pomáhá fakt, že už jsem něco prožil, ale když se tam dostanete jako mladí, existuje reálné nebezpečí odtržení od společnosti. Ještě nemáte dostatečný rozhled a pohltí vás organismus, který žije mimo čas. Bude pro vás těžké dostat se ven. Alain Stoffen podal žalobu v roce 2002. Vyšetřování probíhá. Louise podala žalobu v roce 2005. Vyšetřování probíhá. Mathilde a Gwen Lubérovi podali žalobu v roce 2008. Vyšetřování probíhá. Maria Pia Gardiniová podala žalobu ve Spojených státech. Žádost byla zamítnuta. Milén o svých dětech stále nic neví. Lafayette Ron Hubbard čeká na novou tělesnou schránku, aby se mohl vrátit na zem. Na českém znění spolupracovali Daniel Macho, Helena Pešková, Zdeněk Vojtíšek, Oldřich Vlach, David Vejraška, Luděk Čtvrtlík, Helena Brabcová, Hana Rychetníková, Babeta Čejková, Petr Lenděl, Zuzana Trimlová, Dušan Jurčík, Václav Kvasnička, Vladimír Tišnovský a Jitka Vacková. Česká televize 2011.